slavnostní chvíle otevření nového pavilonu Domu sociální péče v Kralovicích. Jeho kapacita se navýšila z 90 lůžek na 124. V praxi to znamená, že domov může přijmout dalších 34 klientů. My samozřejmě sledujeme demografický vývoj v našem kraji a podle toho se snažíme i přizpůsobit poskytování sociálních služeb. Tím pádem lůžkové služby je zapotřebí neustále rozšiřovat. Je to první etapa rekonstrukce tady domova sociálních služeb v Kralovicích. Je to ta první etapa, která stála více jak 250 milionů. Nejenom, že rozšiřujeme kapacity, ale především chceme, aby ty prostory odpovídaly 21. století. To znamená, ty kapacity se navýšily, ale samozřejmě budou hlavně sloužit tomu, abychom teď přesunuli klienty do těchto nových prostor a budeme v těch dalších etapách pokračovat. Další etapou modernizace domu sociální péče v Kralovicích bude rekonstrukce pavilonu B, ve kterém dosud klienti domova bydlí. Ti se tak přesunou do nové a moderní přístavby. Tak celá realizace trvala v podstatě rok a půl, ale jak jsem říkal, je to jedna z těch prvních etap. Teď jsme ve fázi, že soutěžíme v té druhé etapě. Klienti se budou moci přesunout právě do těchto nových prostor a já pevně věřím, že na začátku příštího roku budeme v té etapě druhé v té modernizaci Kralovic pokračovat. Než se klienti do nového pavilonu přestěhují, musí ho Plzeňský kraj dovybavit. Lůžka, matrace, stolky a nábytek vyjdou zhruba na 9 milionů korun.